Pustíte se do stavby nebo rekonstrukce a chcete mít v zásadních stavebních etapách jistotu, že postupujete správně? Jednou z věcí, která vám v získání jistoty určitě pomůže, je služba od společnosti Nemopas, nazvaná Kontrola postupu výstavby při stavbě domu své pomocí, o které si dnes budu povídat s Radimem Maříkem. Musíme si uvědomit, že ti, kteří si staví sami, nemají problém s kvalitou prací. Oni staví velice pečlivě, precizně, ale o to více je pro ně důležitá v některých kritických fázích té výstavby konzultace s odborníkem. A proto Nemopas připravil vlastně službu kontrola výstavby, kde právě v několika fázích pomáhá stavebníkům, aby si zkontrolovali a aby správně navrhli to, jak má barák vypadat. Radíme, když jsem stavebník a rozhodnu se, že nechci na stavbě nic podcenit a objednám si službu kontrola postupu výstavby při stavbě nebo rekonstrukci své pomocí, v jaké etapě za tebou přichází? Projekt je, řekl bych, jedna ze zásadních momentů, kdy je potřeba tu výstavbu kontrolovat. V projektu můžeme zachytit hrozně moc, řekl bych, problematických řešení a minimálně vás pokud je teda přímo neodstraníme, tak můžeme jako stavebníka upozornit na ta úskalí, která, která, potom to řešení přináší. Klasická situace je, že my si třeba myslíme, že suterén není konstrukce s dobrým poměrem cena-výkon. Že to, aby suterén fungoval, je poměrně drahá záležitost. To znamená, budeme se s váma třeba bavit o tom, jestli není vhodnější místo suterénu rozšířit garáž či něco takového. Další krokem, kdy má smysl kontrolovat, je vlastně dokončení, řekl bych, spodní stavby. To znamená, pokud je to podsklepený objekt, tak samozřejmě su terénu a nějakých právě drenáží a zásypů. A nebo když je to nepodsklepený objekt, to zná, jak jsou provedeny, do jaké hloubky jsou provedeny základové pasy, jak je provedená základová deska. Mám radíme dokončenou hrubou stavbu, tedy mám vyzděno, mám namontovanou střechu, hotová okna. A fáze kontroly, která by teď měla nastat, je kontrola po dokončení hrubé stavby. Řekněme ale, co teď budeš kontrolovat, protože jediné, co by se dalo udělat, je to případně zbourat. My vám vlastně zkontrolujeme takové ty věci, které jsou zjevné z projektu, ale současně budeme se bavit o tom, jaké technologie například z budou použity a že je potřeba dodržovat technologii dodavatele toho, toho zdicího systému. Ať už je to prostě tady použitý nějaký tvárnice, že vlastně třeba překlady nad oknama jsou realizovány správně, že mají správný přesah, tak aby nedošlo třeba k drcení těch tvárnic. Stejně tak zkontrolujeme osazení oken, jestli ty okna nejsou jenom nalepeny na pěnu, že jsou skutečně kotveny turbošrouby nebo šrouby do toho obvodového zdiva. Zkontrolujeme, jak je provedená krytina. Jak je provedená ta doplňková hydroizolační vrstva? Pokud narazíte při kontrole hrubé stavby, že tam opravdu došlo k nějaké chybě, zmínil si třeba uložení překladů, které předepisuje každý výrobce, necháváte stavebníka nebo stavební firmu opravdu třeba zbourat tu danou část stavby a předělat? Ano, bude to nepříjemné. Bude to asi i nějak drahé odstranit část kladby a předělat to, ale furt to bude mnohem levnější než dělat rekonstrukci v okamžiku, kdy barák je dostavěn, kdy se používá a kdy dojde ke vzniku například nějakých prasklin. Až rodíme kompletně dokončím podkroví domu, tedy včetně zateplení sádro tak potom přijde na řadu další část, kterou je kontrola skladeb? To už je, to už je moc pozdě. Ideální stav je, kdy jsou dokončeny tepelné izolace, parotěsné vrstvy. Protože na tom my můžeme zkontrolovat způsob provedení těch jednotlivých vrstev a hlavně i případná oprava sanace není problematická tím zakrytím, tím sádrokartonem. Jak provedeš samotnou kontrolu skladby šikmé no, střechy? Kontrola téhle skladby Vlastně je buď tedy vizuální, to znamená, že se bedlivě projde a kontroluje se, jestli nejsou někde nějaké netěsnosti, a nebo mnohem, řekl bych, spolehlivější a efektivnější metoda diagnostika je provedení tzv. termovize za podtlaku, kdy se provede termovizní měření v rámci celého toho prostoru, zjistí se nějaká chladnější místa, potom se ale pak v tom prostoru vytvoří podtlak a těmi případnými netěsnostmi je vlastně přisáván studený vzduch zvenku a provede se znova termovizní měření. A právě. Ta termovize prokáže, že tady na tom místě je netěsnost, protože si to tam přisává ten studený vzduch a ta netěsnost se potom lokálně, lokálně opraví. Šikmá střecha a její skladba je jediná skladba, kterou kontrolujete ve fázi kontroly skladeb, nebo je toho víc? Ta šikmá střecha je jedna z těch nejdůležitějších, protože v ní často bývají chyby, ale kontrolujeme i například zateplovací systém, tam je ideální, když ještě není natažené lepidlo a vidíme, jak jsou dávány polystyrénové desky, jak jsou, jak jsou uh, kotveny. Kontrolujeme i skladbu podlah. tam zase je to před tou fází, než se vylejou finální betony a kontrolujeme způsob prostě izolací tepelných i případně hydroizolační vrstvy a tak podobně. Je v rámci služby kontrol, radíme nějaká finální, poslední návštěva, na které se všechny ty věci shrnou, vyhodnotí nebo ještě znovu překontrolují? Je to vlastně ta finální kontrola nemovitosti po dokončení všech povrchů. To znamená, je to kontrola, ve které vlastně zkontrolujeme kvalitu těch dokončených povrchů a vlastně to, jak celkově ten dům funguje, jak je, jak je postaven. Tahle služba je občas doplněná i ještě některými měřeními, některými kontrolami, které jsou pro správné fungování toho domu potřebná, ať už jsou to nějaké měření akustiky, měření vzduchotěsnosti domu, provedení potřebných revizí na elektro, na plyn, na komíny a tak podobně. Takže tohle všechno je v rámci té vlastně závěrečné finální kontroly, kontroly toho domu. Každá z těch kontrol, radíme mě, bude něco stát a očekávám od toho, že daleko více ale ušetřím potom díky tomu při svojí stavbě. Jaká je praxe? Z naší praxe vychází, že skutečně ušetříte. To znamená, že například ve fázi kontroly projektu my vám pomůžeme některá řešení udělat tak, aby byla, řekl bych, cenově optimální, aby měla ideální poměr cena výkon. Pomůžeme vám odstranit i třeba některé části stavby, které jsou podle nás zbytečné. Stejně tak vlastně ve fázi těch dalších kontrol, například při hrubé stavbě, vám ukážeme nějakou chybu, která v rámci té hrubé stavby se dá ještě relativně levně odstranit, ale vlastně pokud byste ji nechali až do toho finálního domu, tak byste ji odstraňovali hrozně draho. Z nás té naší praxi skutečně vychází to, že zaplatit za kontrolu výstavby se vyplatí. Já myslím, že takové, řekl bych, obecné základní poučení je nepoužívat něco neosvědčeného. Vyplatí se používat konstrukce, materiály, skladby, které jsou ověřené a které jsou vlastně ověřené odborníky. A musím říct, že existují katalogy skladeb, materiálů, dek, které se dají při těch stavbách používat, kde jsou ověřená, oskoušená řešení a tyto řešení vedou vlastně k tomu, kdy jsou eliminovány ty chyby těch staveb a vyplatí se je všem používat. Kontrola postupu výstavby při stavbě domu své pomocí je praktická služba, O které by měl uvažovat ten, kdo chce mít jistotu, že při stavbě nebo rekonstrukci svého domu na nic nezapomene a vyhne se tak v budoucnu možným problémům a opravám, které by ho mohly stát desítky nebo i stovky tisíc korun. Velmi užitečná může být zejména první schůzka, na které se s technikem nemopasu podíváte na svou projektovou dokumentaci a dozvíte se, na která místa je třeba si dát bacha a kde by se naopak dalo ušetřit. Mějte se pěkně a ať se vám daří. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál své pomocí CZ. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo napište komentář. A pokud si nechcete nechat ujít žádné z dalších videí, klikněte tady vlevo na tlačítko odběr. Mějte se pěkně a ať se vám daří.